Základní umělecká škola Jaroslava Kociana slaví 80. výročí. Při této příležitosti se uskutečnil koncert, v jehož rámci byl vzdán hold bývalému dlouholetému pedagogovi z Orlicko-Ústeckého vzdělávacího ústavu Petru Poslušnému. Sál základní umělecké školy Jaroslava Kociana v Ústí nad Orlicí se opět zaplnil lidmi. Cyklus akcí, jimž zmiňovaná organizace slaví své pomyslné 80. narozeniny, totiž pokračoval dalším koncertem. Ten byl nazván Pocta Petru Poslušnému, tedy hudebníkovi a pedagogovi, jenž na Orlicko-Ústecké Zušce působil téměř 40 let. Hold mu svým vystoupením vzdali violončelisté Matyáš Keller, Jan Keller a Jaroslav Kulhan. Klavírní party obstarala Hana Forsterová. Následující koncert v rámci výročních oslav je naplánován na 24. října, kdy se publiku připomenou bývalí žáci školy.